Takže já vás vítám u dalšího z GeoGuessru a máme tady další video z GeoGuessru. No, co jsem to řekl, no je prostě, jděte, po poslední video jsem natáčel 4 dny zpátky, jo, takže tak, dáme si Heroes World, asi, a zase bych si nějak upravil tu mapu, no, hele, tak počkejte. Schválně, co to tady máme, hele, minimap styl a možná si dáme Ocean Man, ale ne, to je nějaká blbost, custom, tak takhle, to custom je úplně to stejný, co jsme jakoby měli minule. OK, dáme si asi hybridní nebo terrain. Satelit. Porus. Easy. Strike. Impossible. Blank. Default. A co blank? No to je jedno, hele. Dal bych možná ten... Možná bych dělal ten hybrid. OK. Takže teď co máme? Finsko, že jo? Jo, to máme Finsko, tak jo. Jo, jo, ne, aha, počkej, počkej, tak to si dáme. Satelit. OK, yes. Good. Strike one. Crossword. No, this USA. Někdy tady jaký jakoby Kans? Nebo ne, to bude vejš někde. Ty vole, teď jenom kde jsou hranice. Tady někde, tady vlastně je Michigan, tak někam sem. Třeba. Není tady z toho hranice. Ha. Uvidím. To je úplně jinde někde. Ale je to v USA, takže. Yes, sir. Tohle bude asi Česko. Ne, já ne. Maďarsko. Oh my god. Tohle je Maďarsko. No, argentinská vlajka, yes. OK. Co je toto? Tá, to je možná mohlo být i Polsko, jo? Yes. Yes, OK. Máme 5 strajků, takže ten základ máme. Teasel, no, to bude možná... mně se úplně nezdá jako USA, jde jako Kanada, ale tak jí dám. Je to USA, no, já jsem si co myslel, tohle Peru, nevím. Peru. Jo, to je Peru, jenom musím najít Limu. Já nevím, jestli tady budou vyznačený města, ale těžko říct. Ale OK. Oh my god. Ty vole, hochu, Brazílie. Yes. Tady. Teď se tady, takže je to tajsko, no. Tady je jakoby anglicky tajština. Australia. Good. Okej. Co to je, ty vole?
Hej, co to je? Co to je za, co to je jako za bolet? Je tady Gen 2. To je Japonsko. Co to je za Japonsko? Co to je? To je úplně divný, jako je, ale... Ale OK, no. Tak s tím Hanojem jsem se docela trefil a jsem v tom Hanoji teda původně mě byl, ale ještě jsem si tím vlastně pomohl, jo. Španělština, dobrý. Černý SPZ-ky, ale není tady černý auto, takže je těžko říct, jestli je to Argentina. Tio en Mata Roma. No portugalština tohle to není. Jako ne všude jsou v Argentíně černý SPZ. Černý auto, ale jestli tohle nebude v Mexiku třeba, těžko říct, no. Já to risknu. Brazílie, ty vole, teď to byla brazilština. Tohle, co to? To je Tajvan spíš, ale... Jo. Tak teď to je... Portugalsko. Asi jo. Nebo ne? Nebo to je San Marino, tohle. To bude asi Portugalsko. Korzika. Tak to je Francie, no, bohužel. Bohužel. Tak, Mongolsko. Kanada, nebo Aljaška, ty vole hochu. To bude nějaká severní, ty vole. Aha, no, tak je to... Přes celou Kanadu, ale Kanada to je místo, takže easy, že jo. Ta Arika, to je takové Španělsko, to je Portugalsko, kurva. Švédsko, jo. OK. USA. Někam tam. To je Kanada, to nemyslíš vážně. Jako USA, Kanada ve městech, takhle na těch typických amerických, jako ne sídlištích, ale prostě tady z toho, když tam je hodně baráků, na sobě všichni víme. Tady je výřez, to by mohlo jít na Bulharsko. Rumunsko, těsně vedle. Ty vole, no, čem jsem se to zase bavil, ty vole. Jo, no jako je prostě ne jako sídliště, ale že je tam jako... Že je tam hodně prostě těch baráků na sobě, tak tam se to pozná bude. Ty, co je všechno Mongolsko? Tady někde, jo, to je teď ten rybník, tady to je Ulan Bátár. Ty jo, tak to je těsně vedle, no. Ale jako, jsou tam ty města vyznačené, jo, jsou tam. OK, no. Ty vole. Oh my god. Česko. Ne. No, já jsem ho chtěla dát. Ono, já vám řeknu proč, protože ono to si taky musíte zapamatovat, že tady ty lokace v Hesích jsou na Slovensku často, jo. Takže když tady máte ty lokaci v lese, tak dejte asi
Tak dejte asi Slovinsko, ale mě to nějak hesedilo to auto teda, ale asi jo. Ty vole, vypadá to jako Singapur, ale jsou tady zase bílý SPZky, ty vole. Nebo je to prostě v Brazílii, nebo... Víš, aha. To je Korea, ty vole, tak to jo. Tak, hele, jsou. Tady to jsou. Možná, no, těžko říct. Tajván. Ale jsou to byl, no, ale... Ale on to byl Tajván, tak to jsem idiot. Teď si jako nejsem jistý, jestli tam vůbec... Jestli tam byl Paul na lampě. Já jsem to ani nějak teda extra neskoumal. Teď se Viktorina tady je nějak. Dobrý, dobrý. Bangladesh. Aha. Nevím proč furt, co to je. To je hustý. Nevím proč furt v Bangladeši dostávám ty části bez auta, ale... No to je to ty vole, Bangladeš bez toho bude těžká jako prdel, hochu. Oh, dobrý. Dokonce jsem se i docela trefil do dáka, ale dáka to nebylo taky to. Ale počkej, v Česku je Gen 4. Co to je, to je divný. To je divný, ne? Co to je? To je zase Polsko, aha. 25 kiláků je velmi slušné. Teď já jsem tam nějaký strike tu minulou hru neudělal, ne? Že by jsem si to zapomněl odečíst. To je asi jedno. Stejně jsem to tady posral. Tady je Tajsko, okay. Tady ty bíločerný patníky jsou tajský patníky. Co to je? Co to je? Jsou tady ty výřezy, takže je to se Senegal. A jakoby je tady samozřejmě tady to, že jo, ale jak je tady nevycenzurovaný to auto a jako nejsou tam zrcátka, tak mě to trošku zmátlo. Ty vole. Co to zase je? To nějaká Francie nebo tak něco. Amazon, jo. V Evropě to je, no. Afitasy. Je to v Itálii? Ale tak počkej, tak to je nějaká divná Itálie, počkej, tak to je... To bude úplně nějaká Sicílie, ne? Nebo jako sem někde, no? Ne. No já jsem si právě říkal, no, že buď to bude úplně ta severní, nebo úplně ta jižní, ale říkal jsem si, že jako, aby to bylo na severu, že by to bylo zase moc v Alpách, takže jakože to, ale tak očíně jo, no. Argentina. Ježišmarja, pryč. O ne, Kyrgyzstán bez mapy. Jo, to je tady co jezero, to je v Kyrgyzstánu, uf, ty vole. No, což jak jsem měl minule, jakoby právě i bez těch jakože pojmů a právě hor a jezer, tak tam jsem to snad měl, ty vole, ještě těžší možná. To je Itálie, ne, jo, nebo ne, to je UK, Zéland. Španělsko. OK, no, OK.
Ej vole, ta Amerika mi pěkně sere teda, ale už mi to nejde, už asi bude na čase to ukončit. No, tohle bude Indonésia. A jo, tady je Malajzia. Tohle to není indonéština, ne? No, oni ty řeči jsou teda podobný, ale indonéština je jiná, se mi zdá. To je fakt, že jo? Tak to je Nigérie, tohle. U Lagosu, to je tohle, tohle bude Lagos, jo. Tak cenzury jsou v Německu, ale tohle rozhodně není Německo, to je Finsko. Ježiš, to je Rakousko. Nebylo to fakt to Německo, bylo ty vole. Ono to Německo v Alpách, to klidně mohlo být. Ale teď tam přece není Street View, tak to je divný teda, ale... to je vejš. No, tak kde to bylo? V Rakousku, no. OK, no. Tak si dáme poslední hru, teda pokud samozřejmě tam nebyl. Ježiš, kde je ta, tady to, ty vole? Tak teď se buď to Rumunsko, Maďarsko, nebo Chorvatsko, Česko, Srbsko. To bude asi Rumunsko. Kyslánky, ale v Maďarsku. Tak teď to je... To může být i... Jo ne, tak jsem chtěl říct, že i Česko, ale teď se... No jako, fakt teď se Česko jít nemůže. Jako z tamtoho pohledu by to i mohlo, jo, ale... Bez antény, co? Bez antény. Tak buď je to Makedonie, nebo je to Srbsko. Co myslíte? Já myslím, že to bude Skopje, ale může to být i Srbsko. Hele, ono je stejně možný, že se do té Makedonie ani nestrefím a strefím se do Srbska, jo? Takže... Do Makedonie se nestrefím, ne? Ježíš, no tak jsem se strefil, ale on je to Rusko, no. Smutný, jo, já smutný. A dneska jsem v Rusku snad teprve jako o druhý. Dvakrát jsem byl. Já jsem chtěl dát Albánii, ale teď ty dva pruhy, to je nějaký divný, ne? Jo, moje ořekové, ty byly vždycky divný. Na Krétě to bylo. Blivia. Ježiš, Peru. No, vypadá to jako South Africa, ale to je teda hodně. Divná South Africa teda, nevím, jo. Nevím, proč jsem to tam vůbec dával. A tohle je Andorra, ne! Ne, Andorru, ne! To je tady níž, mina tady, to, že je Andorra. Není, a to je škoda, kámo, ale Andorru jsem tady dostal. Jaj, tak to je škoda. To je škoda, no. Teď, no. Tak tohle je buď to Indonésie nebo Malajzie. A myslím, že to je ta dvojitá čára. Jo. Tak to je v Malajzii, ale na té druhé straně vlastně. Ne, tak ne. No to je jedno. OK, mějte se fajn a udech.